Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Šula. Pan Jan Šula je lékař, ale ne ledas, jaký lékař, je to velmi zvláštní lékař a taky, jak jsem koukal, člen britské lékařské komory. Ano. Říkám to správně? Ano. Ano? Ano, ano. Jste tam jedinej? No, nevím, jestli jedinej, jako ale z Česka. Byl jsem první. Byl jste první, tak. Byl jste první. Druhá věc je, že vy jste původem odsud a váš pan otec byl významný lékař, ano. Ale v současné době působíte v Itálii, myslím. Ano. A pak mám třetí problém, přesně nazvat ten způsob léčby, na který vy se specializujete, to je biomolekulární? Nebo jak biomodulační. Biomodulační. Medicína. Biomodulační medicína. Mohl byste tak laicky pro lidi, jako jsem já, vysvětlit, o co běží? To znamená, já vám budu hlásit vždycky, když nebudu rozumět. V jak dlouhých jsou větích? V kratších větách. Dobře. Protože se topím pak v těch souvětích. A když budeme nějaký terminologii, který nebudu rozumět. Ale takhle, můžete mě když tak taky samozřejmě opravit už v tom, co jsem řekl, ale působíte teď v Itálii, že? Ano. Ne, jako ten obor je v Itálii nazvaný psychoneuroimunologie. No tak vy máte sám problém. No. Proto jsem do toho nechtěl jít, hele. A v podstatě jde o regulační medicínu, že které molekuly váš mozek produkuje a ty molekuly přes receptory vykonávají funkci messengerů, správců? Můžete. Messenger. Na orgánech, které jsou výkonné. A ty výkonné orgány posílají mozku přes ty stejné molekuly zprávu, jestli to proběhlo. Dobrý. Regulační medicína. Trošku se mi to vyjasnilo, ale opravdu je nepatrně. Aha. Teď, pane doktore, chřipka. Ano. Co si třeba myslíte o chřipce? V rámci biomodulační medicíny. Že jde o poruchu imunity. Jestliže je imunita dobrá, v životě nemůžete chřipku dostat. No dobře, a proč má tolik lidí poruchu imunity na podzim a na jaře? Protože špatně žije na podzim a na jaře, protože věří tomu, že na podzim a na jaře přijde chřipka. Jo. Ono, jakože v tom je kus toho očekávání. Ano, to očekávání je strašně důležité. Tam je očekávání a víra. A víra v média naplní to očekávání, že se to stane. Ano. Takže všichni říkají, teď už je, dneska bylo 3000 případů, zítra jich bude 5000. No to nemusíte chodit tak daleko, to u nás to vznikne doma. No. A u nás kdokoliv dostane chřipku, tak ten druhý řekne, pane bože, já to chytnu. Tak. A když máte léky, které jsou regulační, tak ji nedostanete. Regulační lék? Ano. A to je co třeba? Třeba houba cordyceps. Cordyceps? Ano. Jako to je houba v lese? To je houba v čínském lese. Jo, v čínském lese. Ty tu ale zatím nemáme, ale bude jich tu hodně. Tady. No. Tady časem nebudou jiný houby, než kořivé psy. Už tady nějaký jsou. No, ne, a čili například taková houba reguluje tu imunitu, že ten virus nemá šanci. No, ale tak je zajímavý, že při takovém výskytu chřipky pravidelně a každý rok se nepodařilo té lékařské vědě v tom pokročit, aby jsme měli tu chřipku. Ono si to podařilo, ale jsou, řekněme, určité skupinové zájmy, aby se to nepodařilo. Aha. Myslíte jako farmaceutický a takový? No. Že třeba se léčit. Dobře, no. Tak jenom jak vás tak šacuju, laicky, vy žádnej fanda na prášky nebudete. Ne, to nejsem. Nejste. Ne, to opravdu ne. Očkování proti chřipce? No chraň Bůh. To chraň Bůh, jo. No lidi říkají právě chraň Bůh. Lidi říkají to, co ne, je. Ne, já se ptám vás, no, tak ne, jste jako, ano, indukovaná imunita skrzeva očkování je i na internetu popsáno, je holej nesmysl. Jo. No, protože ten virus je vždycky o kus dál, než je to očkování. Mm-hmm. To znamená, jako i na internetu se dneska dočtete, že vlastně všechny ty vakcíny jsou zpožděný.
Jo, že vy to dostáváte, když už je po všem. Jako přijde virus a než se to vyrobí a než se to dostane do té distribuce a registrace a certifikace a všechny ty administrativní věci, že jo, aby ten potravinový řetězec těch expertů se uživil, tak vlastně už je to starý. Čili já to dostávám v té injekci takovou vzpomínku na letošní virus. Přesně. Pohlednice z Paříže. Čili... Dalo by se říct, jestli jsi to nechyt, máme ho pro tebe dodatečně. Ano, a přesně to se dělá i s jinýma jako virama, nejenom ty, co jsou chřipkový. A... Opravdu, čili no. Očkování, to vy ne, nejste fanda? Ne, nejsem fanda. Ne. Já jsem dokonce tady byl jednou v roce 2007 no. A na Nově jsem řekl, že očkování může způsobovat autismus. Ano. V 7 ráno, to byl takový ten pořad v 7 ráno. Ano. A v 7.38 ministerstvo zdraví řeklo, že se od toho distancuje. Ano, my to my umíme. Jo, že prostě to není vůbec pravda. A teď, o 10 let později, se to oficiálně připouští. Opravdu? To já jsem byl jako misionář, jo, ale tak jsem zase zpátky odešel radši. Zas, a teď je ohromná diskuze a je to trend potraviny, že jo? No. Biopotraviny a zdravé potraviny a nezdravé potraviny. Tak co byste na to řekli z vašeho pohledu? No, že na imunitu potraviny mají naprosto elementární vliv a no. Jako celá řada vlastně chorob by se dala řešit jenom potravinama. Jako tím, že bych jedl správně? Přesně tak. Jo? A co? Podle toho, v kterém období a v jaké situaci. V Česku na jaře. V Česku na jaře, všecko, co je zelený. No tak co nemám jíst teda? To, co je industriálně zpracováno. Industriálně zpracováno. To znamená masová produkce. Když jo. Si koupíte kuře, tak ať běhá venku. No a jak to zjistím, když ho mám v ruce jako... No. Podle nožiček, jaký má svaly. To, no, je tuší. Je tuší. Tohle nebyl běžec, hele. Mám ho plný zuby tady. Ne, ale jako ta... No ne, musíte znát zdroj, že jo? Ono to je těžký. To je musím to, znát zdroj? Odkud to pochází, že jo? Čili abych vyjel tam, že si neřík přečtu, tohle kůře dělá farma Bělovice. Přesně tak. Takže bych se tam měl podívat. No. Dokonce bych jim řekl, který si dám. No to určitě. No ale tak a to... tam má krávu a řekne, tuhle tu já si jako rezervuju za... No dobře, když musím jíst maso, tedy, když musím jíst maso. Vy jste tak pohrozil rukou, když musím jíst maso? No, že ho nemusíte jíst, to jsem chtěl říct. No, o to bych se nepřipravoval. Ne, no, není to zdravotně není to, závadný. Ne, chraň Bůh. Ne. No, ale u té krávy já bych se měl jít pojít, kde se pase, tam si změřit trávu, jaký jsou pesticidy. To by vám měl říct ten pěstitel. No, tam mi to bude věšet na nos, že to tam v noci loví s cisternou, no. Tam jezdí kropidele, aby to rostlo jako blázen. Tak ten chce prachy a pesticidy rád prodá, že jo? Nebo že se tam v noci ubytoval ve stanu a díval se. On, i když se snaží, tak může mít vedle toho, co ty pesticidy používá a pak... Něco pro sebe. Ne, myslím, že to tam foukne vítr a je to stejně špatně. Takže vlastně aha. V Itálii jsou dneska alokovaný celý zóny, kde se pěstuje jenom v té biodynamické kvalitě. To znamená, že to aha. Je zavlažovaný vodou, musí to růst v nějakých kombinacích i plody, které jsou třeba brambory, že rostou s čekankou a podobně. Aha, no. To jsou v Itálii takovýhle už... Celý zóny, je toho dost hektarů na to, aby se tím uživilo, řekněme, tisíce lidí. No a jaký vliv má třeba, protože vy jste to někde zmínil, jak jsem viděl, že mají vliv i ty znamení, v kterých se lidi narodí, že to může mít určitý vliv na nějaký zdravotní... No, řekněme, že aktivní postoj vůči znamením a stravě, to máte na mysli, nebo vůbec? Ne, vůbec. Já totiž na ty znamení nevěřím. To jsem vám tady chtěl říct. Vyšla... nebo málo. Jedna velmi zajímavá kniha, která porovnávala statistiku nemocnosti, nebo typu nemocí vůči znamení. Aha. A jak to dopadlo? A no, že některé znamení jsou náchylný k nemocem ledvin, některý k nemocem plic, některý k nemocem aha. Srdce. Takže lvy jsou třeba víc náchylný k nemocem srdce. Lvičata chudáci takhle, no. Ryby k nohám, takže mají otoky, ryby ledviny, kameny a tak. Ryby, jakože bolej nohy ryby? Že mají onemocnění dolních končetin. Já vím, a tak ryby bolej nohy a... Znamení. A lev padne na srdce, jo. No, lev padne na srdce stoprocentně. A váhy je... nic, ne? Váhy? To si nepamatuju, co tam bylo. No nic, no. Že bolí hlava asi, ne? No, tak jsou v té... Tak se vyvažují pořád. No, jsou v té nerovnováze, no.
Jo, ale takže je tam nějaká souvztažnost trošku? Byla studována souvztažnost znamení vůči frekvenci výskytu těch nemocí. No tak třeba měli smůlu na ty lvy nějaký, takový kardiolvy. Ten soubor byl dost veliký, bylo řádově tisíce pacientů. Tak... Jo, a pardon, vy jste v jakém znamení? V rybách. Vy jste ryba, no. Čili vás bolej nohy. No, furt. No tak to je dobrý, ne? Tak nohy, tak si sednete a je klid. No přesně. Ne. Já jezdím na kole. No to má logiku, ryba nohy nemá, že jo? To je... Ještě mám jeden hit. Laktóza. No. Co s tím? V jakém smyslu? Užívat, neužívat, brát, nebrát? Říkaj, mlíko, zabije tě mlíko. 13% lidí má v tlustém střevě enzymy na trávení mlíka. 13%? Ano. A zbytek ne? A zbytek ne. To znamená, ježišmarja, jako říká se... To je se... taky ale kurvárna, že jenom 13%. To je... A jako za co to mají, nebo kdo to má, nebo no to se neví. To je genetika, že jo? A to prostě... jsou zase znamení? Ne, to je genetika. No, já myslím, že ryby to mají, ostatní ne. No. Berani to mají. Nejvíc, ale jako laktóza je špatná, pokud na ní nemám enzymy. Pokud na ní mám enzymy, tak jako tak klidně. Dobrý. A když nemám enzymy, tak? A když to, tak s tím musí opatrně, že jo? Nicméně ty Italové zase vymysleli takový ty sejry, jako je parmezán, že jo? To ano. Asi znáte. No to znám. No, a nebo pecorino, to taky znáte. Znám pecorino. No, který jsou fermentovaný už v tom procesu zrání, takže tam ty laktózy jako je menší množství. Menší množství. A vlastně atleti, nevím, jestli snowboardisti, ale ty jedí prostě jako proteinový nápoj, tak si dávají parmezán, že jo. A prosím vás, oni prodávají mlíko a píšou bez laktózy. No tak je to industriálně zpracovaný mlíko, tak si budete představit, co tam asi zbylo. Ježiš, kolik já ho vypil už. Čili, ale... ono možná, když půjdu k benzínce a dám si to do huby, hele. No, řeknu, nejste, máte ale... naturál, tak je to přírodní. Vždyť je přírodní, naturál. A propláchnu se. A nejste daleko od pravdy. Já když vidím, co se prodává, teď nesmím jmenovat, že? Ale no. Některý, co tady jako chodím do různých těch struktur obchodních, no. Když vidím, co se dá prodat, to jste popsal skoro přesně teďka. Jo? Akorát, že to není teda v tý... Že lidi netušejí, že si dávají no, naturál přímo do huby. Opravdu? No, fakt. A oblast tak jenom potravinově. Potravinově, nemyslím jako obchod, ale potravinově. Pečivo. Pečivo a řekněme sycené nápoje. Jo, jo, jo. Takový ty limonády. Ty limon, přesně. Jo, jo, jo. To, na to by možná auto jelo, ne? No. To můžu zkusit, že tam naleju červenou. No, vy na to pojedete určitě, ale jde o to kam a jak dlouho, že jo, když si to dáte. Ale jako to bych řekl, že je takový exemplární případ. Druhý jsou ty různý pseudouzeniny. Jo. To je taky ostrý. Jo. Jo. Čemu říkáte pseudouzenina? No, že to ten kouř nevidělo vůbec a maso taky ne. Čili člověk žere iluzi. No, ale pak je lepší, když si dá tu iluzi jenom, než by si dal tu chemii k tomu, že jo? Že to maso nevidělo vůbec a oheň taky ne. A viděl jste nějakou pravou uzeninu? No v Itálii furu. No furt v Itálii, tady. No jo, tady, takhle. No, vytahujete z Itálii no, a my jsme ne, tady. Já myslím, že jako to... V italských obchodech tady, jo? No, pane doktore, moc jste mě nepotěšil, myslím, že si budeme muset dát ještě někdy další seminář. A je možný, že na to zase budou bujarý reakce, no, protože to víte. My to tady denně se tím ládujeme a vy pak přijdete s tím letím. A prosím vás, vy to teda v Itálii jíte jenom zdravě všechno. Nebo dáte s někdy prasárničku nějakou? Co je prasárna? Taká chemikálie taková. Chemikálie, ne. Co máte rád? Co já mám rád no osobně? No já už na některé chemikálie mám návyk. Jo, to je návyk. Já jsem dítě chemičky vlastně. Já si dám ráno dusičnany s vejcem a... pak trošku lepku, pesticidy, kompot a... No,
A máte vystaráno na celý den? No, spím celý den. Tak příště. Okay. Jan Šula.